Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Au. To je Slenderman! A nebo ten, ty vole, z toho filmu, jak on se jmenuje. Začínám hezky. Jo, já si to ještě budu se tu brát. První pořádný boss. Takže budeme počítat spolu. Tohle bylo poprvé, failo. Failo mílo. Já bych si měl asi dobit tu bouchačku. Na trojice. Zásobníku mám dost, takže já jsem říkal v minulém díle, že to bude dosti. Proč jako tolik zásobníků? A nejspíš budeme mít motorovou pilu. Nebo budu já mít motorovou pilu. Ano, nastartuj tu krovsku a jedem. Super. To bude velmi, ale velmi hladno. Rád jsem zprostej. Ne, už mě zase rozfikal. Po druhý. Začíná velmi dobře ten speciál. Jo, jen co je pravda. Já si jenom ještě zkusím udělat jednu věc. Já si pořád zvykám na novou podložku. Takže zatím ji dám na stranu. Pořád mi stačí ubrus. No. Držte mi už palce. Takže já tam nebudu muset svítit. Tak jo. Když už se tam svítí, ne? Tady mohl bych být pomalejší, on má třikrát delší nohy než já. Jo? Dívejte se, moje kolena jsou kratší než jeho. To je Freddie Mercury, když kácel Pamelu Anderson. A zase neuteču. Tohle je první asi bosík. Samozřejmě, že od teďka to budu vystřelávat. To byl čtvrtý. Čtvrtý teď, vlastně po čtvrtý. Když se daří, voda se na kamnech vaří. A hůlka jen tak sjíždí sjezdovku. A já se pokouším tady před motorovkou přežít. A nemám ani na textovku. Už tě zase chytil. To rád udělal. Takže 6, 5. Nedá se to nějak přeskočit. To je vlastně pan Kotelník. Já se ani do něj nemůžu trefit. On je strašně rychlej. A už se asi trefil.
do prdele. Já a taky nemám moc zdraví? Proč nedobiješ? Kde je? Tady... Aaaa, já mu na to naběh! Vole! O můj bože. Asi budu muset přebindovat asi. To je jako déjà vu, když se mi v noci postaví, ale holce to mi nevadí. Hotelník je naštvaný a velmi naštvaný. Jeho ženy nechali. Vajíč mu nic neberu. On je za mnou. Au. Jo, takhle. On nemůže utíkat. A se mu to nedoplňuje. Boj bože. Tak už se vydejchej. To je jak honitba na bábu. Zdíme okružní, jak je to je plochodrážní. Já už můžu běhat. Asi moc dobře neudělal. Já ho snad ani nedám. Co myslíte, utahám ho? Spíš utahá on mě. A jsem mrtev, určitě jsem mrtev. A je to tam! Ano, vyhráváte 20 milionů. Děkuji vám, bylo to velmi poučné. Pět zásobníků mě vůbec nestačí. Já bych se mohl podívat, nemám lékárnu. Teda drogy jdou. Ale ten je otravný. Ty vole, on se kryje s tou motorovkou. Hardcore beat a může tady žít se mnou. Tyhle to bych chtělo nějakou bazuku, ty vole. Nabí, on mě honí. A je tam. Ano, další polévka. Total fail. A pět zase vůdů. Na hrobníku. Když měl oči vzadu, tak chodím pozadu.
nevím, kam ho mám střílet, jestli do hlavy. Ale nějak se mi to nevede, a to už mám dva zásoby. Dvě. A jsme v prdeli. Nebudu mlátit. Tak, teď ho budu mlátit čím. A počkat, teď já mám ještě kudlu. A teď jsem se... Takže jinak. Žádnou baterku. Nechci? Takhle to chci. On nebude ale dobíjet, že? Super. Tam přijde. Já bych měl hodně vypadnout, že? Na rozloučení. Potěšení postavím pod okny hrobku, aby věděli ty hodný lidi, že jsem si koupil škodku. Sakra drát. Zase. Ach jo. Famózní díl. Jen co je pravda. 9 RGB. Já se na chvíli odmlčím. A přebinduju si. Teď to půjde. Takže jo, jsem zpět a jedem na to znova. Koukám, že mi asi ubývají zásobníky nebo či co? Už začíná být kotelník velmi dočerný. Ale velmi. Tím jsem ho vyndal. Takže 9 mm. To bude záznam, ach jo. Ale první, co bych pro vás neudělal. Aspoň vidíte, že nejsem dokonalý. Čupa čups. Reklama na hlad. A to je přesně on. Čupa hřebík. Doby! Do prkeny, ty seš nějaký rychlej. Se musí utahat, ne? Pardon, že s tím teď tak kmitám.
Do kilu. No, 3 zásobníka, ještě jsem mu nevyndal nic. Ne, on mě stejně kuchnul. Jinak se chystám na nový let's play, jenže bych chtěl aspoň jeden z těchhle dotočit. Nebudu vám prozrazovat, o co se jedná. Je to taky strašidelné, nebo mělo by být? Co je, kde ti to ubírá? Perčavka. Umí i běhat lidi. Honila káča, honila pitel. Už jsem se tam zadrhnul o zeď. Vůbec to nevadí, že? Teď to hraju jenom poprvý, ne? Takže tohle je speciál failu. Poděkování odběratelům. Nedělám to na schvál, ale prostě se to nedaří. Původně jsem chtěl udělat 2hodinový speciál, nějaký pořádnej, plný akce, vzrušení. A tak. Stříká z něj krev a ty tak se. Mě zajímalo, co je na tom stole. Je! On je za mnou! On má na zádech vlastně nějakou sračku. Že... Kámo. Už jsem tě pochopil, kde máš slabinu, ale... Ty mi dáváš větší slabiny! Tak já jsem v prdeli. Ještě mám jeden zásobník. Tak já jsem tuhej. Pojď. Ale... Bych se rád podíval. Jo, on než to otočí, no super. Tak mě vykuchá, vykuchá mě! On mě vykuchá, kurdes. Střílím do něj jak steklý muž. Dobrý, chce to jenom dávat větší pozor. A měl bych ho dát. Snad teda. Tak, nebo on zase dá mě. Ježíš, kde ses tu vzal? Kde ses tu vzal? On normálně sprintuje za mnou. Dobrý. Přehoď tu. Já mám ještě jeden zásobník, paráda. Už budeš mít půlku, budeš hochu. Hochu z hochu, z lochu. Jo, tak jako co? Ne. Takže poděkování odběratelům, jo? Ne, ne regulérní díl. Ne. Ne. Jo, tam je nějaký nápis. Já ho vůbec nevidím. Já ho nevidím. Pomoc. Lehni.
než dobije. Pardon, vypadl nějak zvuk, nechápu proč. Je slyšet jenom motorovka a teď nechápu, proč mám jako dva zásobníky. Asi ty ostatní ztratil. A, už nemá zase. Ale ty jsi hrozný. Dobrý, hlavně, že tohle je slyšet. Na rozloučení postavím kytičky, kytičky maličky. Dobrý. A rychle do něj. Ty já mám poslední... Poslední dva. Kolik tam bylo? Já jsem se nedíval. Já to uvidím v záznamu, takže...